Tak právě teď jsme došli na jeden z konců chodníku Slávy. Je tak dlouhý, že už se setmělo. Oni to jsou vlastně dvě ulice. Vine Street a Hollywood Boulevard, tuším. A pro ty, kdo se na to nikdy nepodívají, tak já mám jeden z těch chodníků, nebo jedny z těch chodníků ukážu teď. Prostě teďka bude několik minut, desítek minut pochodu po chodníku Slávy. The horses.
budou nabit. Jenom pro informaci, nějaká premiéra to vypadá. Něco tak se zajímavého. A Hydro Café.
bathroom.